Ahojky lidi, tak já teď pracuju na jedné nové stránce, protože já sám tuhle stránku potřebuju. Existuje konkurenční stránka, která dělá něco podobného, ale mě napadají věci, které se dají do toho dát, které ta jiná stránka nemá. A prostě já vysvětlím, jmenuje se to Ranky nebo Ranky. Ranky jako by česky. Ranky. Je to v angličtině momentán. A na co to je? Prostě, aby si měl všechny tvoje links na jeden na jedné stránce. Takže to můžeš zadat do Instagramu nebo prostě všude jinde. A potom máš všechny ty tvoje stránky naraz prostě. A já jsem používal jiný servis, ale ten se mi jednou moc nelíbil. Takže jsem si řekl, že si udělám vlastní Ranky. A momentálně je to dost jednoduchý, ale jednu věc, co já udělám, co ty jiný nemají, nebo nevěděl by jsem, že mají, že tady můžeš si potom udělat listinu, jako e-mailovou listinu, jako sign up mailing list. A potom, když lidi udělají ten sign up, tak momentálně ještě nebudeš moc poslat přes tu stránku ven jako žádný e-maily, ale můžeš si kompletně stáhnout tu e-mailovou listu na tvůj počítač nebo prostě na obrazovku a potom můžeš tím lidem třeba jednotlivě napsat nebo máš třeba vlastní software, s kterou můžeš tím lidem napsat. Později to bude tak, že můžeš to taky poslat přes Ranky a tam potom ještě napadnou určitě různé jiné věci. Ale teď na začátku mě napadlo a tohle myslím, že nikdo jiný nemá. Protože mě hodně čas štvalo, že třeba ztratíš jako YouTube, jo, a najednou nemáš už možnost tvoje fanoušku má ty lidi, kteří se líbí, co děláš, jim napsat, jo, protože najednou se to ztratilo. A tady je ten nápad, že máš rovnou e-mail na ně a bude to úplně zdarma si to stáhnout a myslím, že to takhle bude docela dobrý. Jo, takže tohle je jako ten nápad a teď pomalu na tom pracuju. Opravdu .com pro mě není konec, ale ten problém je, že Google moc neindexoval opravdu a kvůli tomu nepřijdou další lidi tam do toho, tak to už nemá cenu jako se do toho moc pustit, když do toho nejdou, na to vůbec nejdou žádný lidi. Takže a Google je v tím absolutně nejnutnější. V tělem projektu Google nebude vůbec nutný, protože ty lidi přijdou na tu stránku ne přes Google, ale přes jiné sociální sítě, tak si to zadají třeba do TikToku, do Instagramu, do Twitter a tyhle. A já už vím, jak z toho udělat taky marketing. A jednu věc taky, co je trošku jiná než jiné stránky, že když klikneš tady na tu první stránku, tak tady bude denní ranking, jako kdo jsou jakoby ty nejoblíbenější jako creator a influencery. A to bude mít taky potom hashtags. Tak přes ty hashtags taky potom lidi budou moc si vyhledávat třeba nějaký zajímavý influencery nebo co a najdou si nový. Takže to bude taky docela dobrý, můžu hledat jako třeba zadat jenom ASMR, jo, jako hashtag a vypadnou všechny influencery, který taky dělají třeba ASMR, jo, nebo ASMR.cz nebo cokoliv, prostě to tam všechno bude. A to jsou 2-3 takový nápady, co ty jiný nemají, takže to bude jako docela zajímavý, jak se to potom rozvine. Teď jsem už pomalu začal být dneska unavený, já jsem ještě furt takový groggy, ještě nejsem furt takový úplně u toho, ale tenhle nápad mi dneska přišel, protože jsem to sám potřeboval, proto jsem to potom si udělal. Takže každý influencer nebo toho youtuber nebo cokoliv creator, prostě používejte Ranky.